Takže dneska tady probíhala na prodejně v Hradci Králové, na Specialized Concept Store, probíhala BG Fit prezentace. Já jsem byl přizván majitelem místního obchodu Milošem Oleským, abych nějakým způsobem pohovořil o technologii BG Fitu, což je naše, řekl bych, unikátní technika, jak správně nastavit kolo, aby se na něm dobře sedělo a dobře jezdilo a bylo to pohodlný. Já jsem se tady pokusil s týmem místních lidí z prodejny přiblížit zájemcům o BG Fit, vlastně vůbec ukázím, co to BG Fit je, že to je proces, který trvá nějakou dobu a má svoji váhu a výsledkem prostě měla být pozice na kole tak, aby prostě cyklistika, tenhle krásný sport, byl pro všechny pokud možno pohodlný. A aby ta pozice vlastně byla komfortní a energie, kterou vloží cyklista do každého šlápnutí, aby byla prostě využitelná maximálně. Já když jezdím na kole, tak vidím, že 90% hobiků sedí špatně, buď šlape pod sebe nebo za sebe, nebo mají nízko sedlo, vysoko, tak tohle to si myslím, že by měl být základ při prodeji kola. Na tom kole se člověk musí cítit dobře, že jo? To je první. Zákazník a nejdřív já mu změřím vlastně velikost rámu, která je pro něj optimální. Neděláme to rozhodně podle výšky postavy, ale podle délky vlastně délky nohou. Na základě toho on nebo my mu vybereme vlastně rám, on si samozřejmě vybere kolo a potom vlastně provedeme vlastní měření, který trvá cirka 3 hodiny, kde vlastně mu kolo upravíme tak, aby vyhovovalo jeho postavě a jeho i výkonnosti samozřejmě a tomu, na co to kolo vlastně bude používat, jestli to bude na hobby ježdění, rekreační, anebo už i nějaký amatérský závody, nebo samozřejmě závody jako takový. Nový kolo není levná záležitost, takže když už někdo dá dneska za kolo tadyhle 30, 40 a víc tisíc, tak si myslím, že zrovna tyhle ty 3-4 tisíce, které stojí to měření, určitě pomůže, jo. Pokud to má odstranit nějaké bolesti, zad, chodidel, prostě čehokoliv, zvýšit to sílu na tom kole, tak to určitě pomůže, takže tohle to jedině doporučuji. Myslím si, že by to nebylo špatné si to nechat udělat, jo. Osobně bych si to nechal klidně udělat taky.